virus ce ne-am făcut? Ce? Virus serios. Adama, jdeme hned od začátku. Jedem, Adame, jedem, hoďo! Hoďo, Adame! Jedem, šup, tlačíme, tlačíme. Šup, Adame. Pozor! Stávej, Adame, stávej! Roztáhni ruce, roztáhni ruce! Adame, stávej, stávej! Přehmátni, stávej, Adame, stávej! Adame, jedem, stávej! To je ono, to je ono! Makej, Adame, urvil za tu ruku, urvil za tu ruku! To je ono, zaber! Jedem, Adame! Adame, jedem! Nebo, nevzdávej to! Šup, ruku, ruku! To je ono! A jedem, pěkně, Adame! Páka na hlavu a točíme! Dělej, šup! Páka na hlavu a točíme! Toč, toč! Bobiňo! Dobrý, Adame! Jedem, Adame, šup, buď aktivní! Jedem, Adame, šup! Hoďo, hoďo, to je ono. Adame, jedem, jedem, jedem. Furt. Jdi na ten střed. Adame, dělej pozor, netoč se mu. Stávej, Adame, stávej, chyť mu tu ruku. Adame, stávej, chyť mu tu ruku. Dobrý, Adame, pořád makáme. Jedem, Adame. Bojuj, bojuj. Přitáhni tu ruku, to je ono, na zem s ním, na zem. Adame, stávej, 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 Adame. Adame, stávej, nenech se otočit. Adame, stávej. Stávej, Adame, dobře, Adame. Šup, bojuj, bojuj, vytáčej se na druhou stranu. Na druhou stranu, Adame. Adame, na druhou stranu. Jedem, Adame, bojuj, bojuj, Adame, mostuj do boku. Mostuj. Yes, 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 yes.